Vážení a milí posluchači, zdravím vás při dnešním pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. A bohužel mám pro vás na začátek špatnou zprávu. Nedaří se mi spojit se s Jiřím Havlem, který měl být mým dnešním hostem a měl odpovídat i na vaše dotazy v druhé části pořadu. Nevím, co se děje. Ještě včera, když jsme spolu hovořili, tak mi přislíbil účast na tomto dnešním vysílání, tedy pardon, ne včera, ale převčírem. A nevím, nemůžu se mu dovolat, tudíž pokud se mu nedovolám, nebo on nezavolá v průběhu tohoto pořadu, tak se všem velice omlouvám, ale budu vysílání toto dvouhodinové muset, jak se říká, odříkat sám. Každopádně se mu zkusím ještě nějakým způsobem dovolat a uvidíme. Tak, jak jste zvyklí v pátečních vysíláních, tak samozřejmě nepřijdete o váš prostor. Telefonní číslo 608 065 958 je pro vás připraveno. Můžete v této první části posílat svoje SMS dotazy, připomínky, náměty nebo cokoliv máte samozřejmě na srdci týkající se témat našeho vysílání. No a po přestávce potom můžete i na toto telefonní číslo volat 608 065 958. A protože jste zvyklí z vysílání ve středu na zprávy, tak se můžeme nyní na některé z těchto zpráv podívat. Máme tady první zprávu s názvem Tahá USA za nitky. Jedná se o ukrajinský konflikt, který byl údajně tedy vyprovokován k oslabení Evropy. USA potřebují zdroje ze zahraničí. Rusko-ukrajinský konflikt byl vítanou příležitostí k jejich importu, protože Evropa slábne. Rak Corporation dokonce tvrdí, že Spojené státy vyvolaly ukrajinskou krizi, aby zbankrotovaly Evropskou unii. Think tank RAND, který sídlí přímo pod ministerstvem obrany a je známý svými vojenskými strategiemi z dob studené války, se zabývá americkou geopolitickou a plánovanou válkou, aby vyvolal kterou by vyvolal energetickou krizi v Evropě a zkrachoval jí. Jak vysvětluje José Antonio Vera, novinář, v rozhovoru pro El Mundo Al Rojo. V diskuzi s Juanem Pavlo Polvorinos a Reed Salam Námanem, učenci arabštiny a islámu, se pokusili odhalit hluboké machinace stojící za rusko-ukrajinským konfliktem. Důvěrný dokument ze dne 25. ledna 2002 podepsaný společností RAND Corporation vysvětluje, jak Spojené státy plánovaly válku a energetickou krizi v Evropě. Ukazuje, že agresivní zahraniční politika Západu na Ukrajině donutí Rusko vojensky zasáhnout. Cílem Washingtonu je prohlásit Rusko za agresora a zavést dlouho připravovaný sankční balíček, jak pokračuje komentátor. V tomto scénáři by se Evropská unie zhroutila a nevyhnutelně by diktovala zprávu, o níž se domnívá, že jde o vnitřní útok ze strany think tanku Corporation Network, publikované švédskými novinami New Black 17. tohoto měsíce. Posílení Spojených států naznačuje, že existuje naléhavá potřeba zdrojů ze zahraničí k udržení americké ekonomiky obecně
a bankovního systému zvláště a pouze evropské země zavázané k závazkům Evropské unie a NATO mohou poskytnout tyto zdroje bez významných vojenských a politických nákladů. Rostoucí nezávislost Německa bránila Spojeným státům ovlivňovat rozhodnutí evropských vlád. Konec citátu. V důsledku toho bude mimo jiné narušena spolupráce mezi Německem a Ruskem. Citát, pokud bude tento scénář realizován, Evropa by se stala nejen ekonomickým, ale i politickým vazalem Spojených států. Takže válka na Ukrajině ze strany Ruska je zaměřena na zničení německé ekonomiky, vyprovokování rusko-německých vztahů zastavením dodávek ruského plynu s cílem vyvolat systematickou krizi ovlivňující německou ekonomiku a nepřímo i pro celou Evropskou unii by to bylo zničující. Konec citátu. Takže to byly první zprávy, které mám pro vás tedy v záloze připraveny. Můžeme jít za chviličku hned na zprávy druhé. Já se nyní pokusím spojit se ještě jednou s Jirkou Havlem, takže vás poprosím o chviličku strpení a uvidíme, jestli se nám to podaří. Jirka Havel se nám stále nehlásí, takže budeme pokračovat dále ve zprávách. Tak další zprávou, kterou pro vás mám připravenou, se týká finančních elit New Yorku, Londýna a Davosu. Ti totiž míří na CBDC. Žák Světového ekonomického fóra Rishi Sunak bojuje za peníze digitální centrální banky. Bývalý bankéř z Goldman Sachs a davoský žák Rishi Sunak stojí za programem zavedení digitálních peněz centrální banky. Nový britský premiér loni jako britský ministr financí oznámil, že podpoří zavedení digitálních peněz vydávaných centrální bankou. To by mělo zjednodušit peněžní transakce. Prosazoval tento projekt na summitech G7 s příznivci především z USA a Velké Británie. Peníze digitální centrální banky jsou také ústředním projektem na Světovém ekonomickém fóru Klause Schwaba, kde vystoupil Rishi Sunak. Pro občany to má ale mnoho nevýhod, protože zavedení umožňuje zvýšený dohled nad jejich financemi. Občané jsou v podstatě bankám vydány na milost. A já jsem dnes sledoval prohlášení nového britského premiéra právě k tomuto tématu a tam mimo jiné zmiňuje i to, že do konce tohoto roku plánují velký posun a přípravu na přechod digitální měny právě ve Velké Británii a měli by tento postup mít sjednocený se zeměmi G7. Tudíž digitální měna se opravdu blíží mílovými kroky. Tak a pak tady máme ještě zprávu z Itálie, která tedy je o prohlášení vlády Giorgie Meloniové. Giorgia Meloni, první předsedkyně italské vlády, ve svém včerejším vládním prohlášení stanovila jasné priority. Otevřením státních hranic zavřením státních hranic ukončí migrační a uprchlickou politiku. K Evropské unii a NATO
se staví smysluplným, nyní cituji, ano, ale. První předsedkyně italské vlády Giorgia Meloniová včera učinila své vládní prohlášení. Svou vlasteneckou orientaci dala jasně najevo nošením náramku v národních barvách zelené, bílé a červené. Meloniová, která je tedy vysoká 1,63 metru, ve svém projevu prezentovala soustředěnou energii, jasné pevné body v některých oblastech a potenciál pro zlepšení i ochotu mluvit a vyjednávat o jiných tématech. V migrační a uprchlické politice bude mít jasný náskok. Meloni zde oznámila pevnou ruku a velice jasnou linii. Cituji, v Itálii, stejně jako ve všech jiných seriózních zemích, se nemůžete dostat, nebo do Itálie, stejně jako do všech jiných seriózních zemí, se nemůžete dostat nelegálně. Konec citátu. Její vláda zajistí, aby odjezdy lodí s migranty ze severní Afriky byly již zablokovány. K tomu by měla sloužit dohoda mezi Evropskou unií a severoafrickými státy. Tlak na takovou dohodu se v EU uskuteční ve velmi brzké době. Jasné signály dává Meloniová i na domácí frontě. Porodnost v Itálii klesla na 1,24 obyvatel a počet obyvatel země se zmenšuje o žádná celá 5% ročně. Tomuto by se mělo čelit. Mít děti by se mělo opět podporovat. Potřebujeme působivý ekonomický, ale také kulturní plán, abychom znovu objevili krásu rodičovství a vrátili rodinu zpět do středu společnosti, řekla Meloniová. Kromě toho by mělo dojít k rozšíření možností péče o děti pro pracující rodiče a snížení daní pro rodiny. Meloniová zaujímá k EU a NATO postoj ano, ale. Podle Meloniové je Evropská unie společným domovem evropských národů. Neměly by existovat žádné prvořadé a druhořadé země. Itálie bude v budoucnu tvrději bojovat za své zájmy v Bruselu. Itálie má povinnost, více než právo, sedět v těchto mezinárodních sdruženích se vztyčenou hlavou, prohlásila Meloniová. Diskuze by měly probíhat v konstruktivním duchu, ale bez podlézavosti nebo komplexy méněcennosti, jak si myslím, že se stalo v minulosti, dodala k tomu dále Meloniová. Itálie zůstane pro NATO spolehlivým partnerem i v budoucnu, i když zde, stejně jako v Evropské unii, vidí určitou potřebu reformy v alianci, jak uvedla dále Meloniová. Vyjádření k italskému postoji k NATO média očekávala zejména proto, že do Meloniové vládní aliance patří i Berlusconiho strana. A Berlusconi je považován za blízkého přítele ruského prezidenta Putina. Takže to je zpráva, která tedy přišla čerstvá, aktuální z Itálie. Další zprávu máme z Německa, protože v Německu se dějou opravdu velké politické bouře nyní a Německo je samozřejmě velice důležitý stát i pro nás díky naší ekonomické a hospodářské závislosti. Německo. Odvod z bohatství je právně proveditelný.
Green Göring Eckartová je pro daň z nemovitosti. Takže vidíte, že už nejen na Slovensku, už nejen v České republice, jak se snažili před ještě volbami třeba Piráti navrhnout právě velmi vysokou daň z nemovitostí, tak nyní už s touto myšlenkou velice vážně koketují právě i v Německu. No a jak všichni samozřejmě velice dobře víme, tak to, co se stane v Německu nebo schválí v Německu, tak se velmi rychle přelije i do České republiky. Pro financování krize by bohatí měli být zdaněni vyššími daněmi, říká viceprezidentka německého Bundestagu, tedy parlamentu, Katrin Göring-Eckartová. Místopředsedkyně Bundestagu Katrin Göring-Eckartová v televizním rozhovoru na německé mainstreamové zpravodajské televizi NTV obhajovala odvod z bohatství. Řekla, že je to právně proveditelné. Bohatí občané by měli mít vyšší daně, aby mohli spolufinancovat krize. Srozumitelně to znamená, že škody způsobené špatnou politikou koalice spolkové vlády by se nyní měly opět napravit vyššími daněmi a opět by se měly platit penězi občanů. Má na mysli samozřejmě sociální zájmy nízkopříjmových skupin a střední třídy v Německu. To je otázka. V rozhovoru spíše mluvila totiž o tom, jak by se nyní mělo pomoci zejména Ukrajině. Znamená to pro Ukrajinu vyšší daně? Jedno je jasné. Zelení stále myslí na zvyšování daní, přerozdělování a odvody. Zcela ztratili ze zřetele, jak důležité je znovu rozjet ekonomiku, aby se Německo dostalo z krize. No a samozřejmě kritika na politiku vládní strany německých zelených je obrovská, protože jak jsme si říkali v minulých zprávách, tak zelení vedou politiku nikterak podle ekonomických faktů, ale pouze podle ideologických cílů. Takže to je zpráva z Německa a my se znovu podíváme do USA a na situaci USA a války na Ukrajině. USA by mohly jít na Ukrajině do války s Ruskem. Bývalý šéf CIA a čtyřhvězdičkový generál David Petraeus o víkendu prohlásil, že americká vojenská intervence na Ukrajině proti Rusku je možná. 4700 elitních vojáků 101. výsadkové divize zaujalo pozice v Rumunsku na ukrajinské hranici. Ve svém největším nasazení v Evropě od druhé světové války postoupilo 4700 elitních výsadkářů ze 101. výsadkové divize Screaming Eagles z Fort Campbell v Kentucky k hranici s Ukrajinou. 101. výsadková divize stála v čele dne D roku 1944 dramatizovaného v seriálu Band of Brothers Stevena Spielberga. Generál David Petraeus velel 101. jednotce v pochodu na Bagdád v roce 2003 a se svou strategií protipovstalectví, tedy boj proti povstání, se stal duchovním otcem vojenského obratu v Iráku. George Bush
učinil Petraoui se vrchním velitelem Iráku v roce 2007. Barack Obama jej v roce 2010 učinil vrchním velitelem Afghánistánu a v roce 2011 pak šéfem CIA. V roce 2012 musel rezignovat kvůli údajné sexuální aféře. Od té doby působil v různých mezinárodních orgánech, včetně konference Bilderberg, triatelární komise, Atlantické rady a Rady pro zahraniční vztahy. V sobotu 22.10. Petraeus poskytl Le Express rozhovor, ve kterém varoval, že pokud se stane něco strašného a šokujícího, je možné, že USA a spojenecké národy odpoví. Cituji, věřím, že v takové situaci by USA byly schopny vytvořit novou alianci, která by nahradila NATO. NATO je přece vázáno svou chartou a může jít do války pouze v případě, že bude napaden jeden z jeho členů, říká Petraeus. Osobně se domnívám, že Rusko nemá žádný zájem na tom, aby válka na Ukrajině přerostla ve válku světovou, říká dále Petraeus. To je to poslední, co Putin v tuto chvíli chce. Velitel 101. výsadkové divize se sídlem v Mihail Kogelnicenu v Rumunsku, asi 5 kilometrů od ukrajinských hranic, řekl CBC News, že ačkoliv je jejich úkolem bránit NATO, cituji, pokud boje eskalují nebo dojde k útokům na NATO, budou schopni postoupit do Ukrajiny. Vždy jsme připraveni bojovat, řekl pro CBC News plukovník Edwin Mathaides. V den i v noc. Takže vidíme, že USA skutečně posilují, a není to nic nového, svoji prezenci vojenskou, nejen tedy na Ukrajině, ale zejména v zemích sousedících, nebo ano, sousedících s Ukrajinou. Máme tady potom další zajímavou zprávu. Ta se týká amerických demokratů. Protože američtí demokraté nyní volají po změně kurzu v ukrajinské krizi. Biden je samozřejmě pod tlakem, aby pracoval pro mír na Ukrajině. Členové jeho vlastní strany ho vyzvali, aby změnil svou strategii v otázce Ukrajiny a začal pracovat na mírovém řešení. Bidenova administrativa zatím poslala Ukrajině vojenskou pomoc přes 60 miliard dolarů. Mezi americkými demokraty i americkými republikány jsou kritici, kteří věří, že konfrontační linie Bílého domu je nákladná a zároveň přispívá k eskalaci konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou. Ve sněmovně reprezentantů se nyní sešlo 30 členů amerických demokratů, kteří vyzvali Bidena, aby usiloval o mírová jednání. Vzhledem ke zkáze, kterou tato válka způsobila na Ukrajině a ve světě, stejně jako k riziku katastrofické eskalace, jsme také přesvědčeni, že je v zájmu Ukrajiny, Spojených států a celého světa vyhnout se vleklému konfliktu. To uvedli členové v otevřeném dopise Bidenovi. Američtí demokraté na druhou stranu pouze nepřímo a soukromně kritizovali předchozí vojenskou pomoc ve výši více než 60 miliard amerických dolarů Ukrajině. Američtí republikáni v tom mají daleko jasněji. Kritici Bidenovy linie Ukrajiny uvedli, že chtějí zavést
přísnější kontroly pomoci Ukrajině, pokud jejich strana získá kontrolu nad kongresem po volbách v polovině volebního období koncem tohoto roku, jak uvádí Reuters. Zajímavý je v tomto pohledu komentář mluvčího ministerstva zahraničí Neda Prajze. Zatímco Zelenský stále veřejně blábolí o velkých ofenzívách, zázračných zbraních a konečném vítězství, zdá se, že jeho věrní následovníci jsou stále realističtější. Ned Price přímo uvedl, cituji, v tuto chvíli opakovaně slýcháme od ukrajinských partnerů, že tato válka skončí pouze prostřednictvím diplomacie a dialogu. Od Moskvy jsme neslyšeli žádné protiprohlášení ani odmítnutí. Ukazují nám, že jsou ochotni zapojit se do této diplomacie a tohoto dialogu. Diplomacie a rozhovory o vyřešení konfliktu na Ukrajině místo blábolení o zázračných zbraních a konečném vítězství. Takto může urovnání skutečně fungovat. Takže tady vidíme, že i v USA jedním z hlavních hráčů toho ukrajinského konfliktu se začínají hýbat ledy. Já jen připomenu, že nyní čekají právě USA volby a tam se bude rozhodovat, jestli převahu získají demokrati nebo republikáni. Což bude samozřejmě velice rozhodující, protože pokud většinu získají republikáni, tak Biden, americký prezident, ztratí svůj vliv v podstatě a nebude moc dále vést tu politiku, kterou vede. Takže uvidíme, necháme se překvapit, co americké volby přinesou. Tak máme 6:30, takže já, vážení posluchači, se znovu pokusím spojit se s Jirkou Havlem, takže vás poprosím o pár vteřin strpení, uvidíme, jestli se nám to povede. Takže bohužel s Jirkou Havlem se nelze spojit a budeme pokračovat dále tedy ve zprávách. Já se vám, posluchačům, ještě jednou za tento výpadek omlouvám. Ale než budeme pokračovat dál, tak já udělám výjimku a přečtu tady jednu zprávu od posluchače Lukáše Metly. Dobrý den, opět nefunguje online vysílání, nebo je chyba u mě? Díky za odpověď. Lukáš Metly. Tak Lukáši, děkuji za tento dotaz. Já, co se tady dívám na streamovací software, tak kromě jednoho streamu nám tady 2, 4, 6, 7 streamů funguje bez problémů. Takže pokud máte někdo problém s online vysíláním na jednom ze streamů, tak si přepněte na stream jiný. Na webových stránkách jsou i záložní streamy zveřejněné, mělo by to být v pořádku. Podle toho, co mi tady ukazuje počítadlo, tak standardní posluchovost máme, takže žádný velký výpadek ve vysílání není. Takže to jenom technická
technická záležitost. Ještě jednu věc, protože samozřejmě já nemám zpracovány všechny zprávy, které by nám pokryly dnešní vysílání a zřejmě nám zbyde čas, tak já se dostanu k agendě udržitelného rozvoje, agenda 2030. A to z toho důvodu, že my jsme se na tohleto téma, které sjednocuje všechny ty problémy a krize, kterými my se bohužel musíme zabývat, tak já jenom k tomu uvedu několik informací, protože agenda udržitelného rozvoje bude i s Jirkou Froňkem tématem, dlouhodobým tématem opět našich vysílání. Takže to jenom programově na dnešní den. Ale pojďme tedy se podívat, jestli tu mám ještě další zprávy. Tak, nyní se podíváme na prognózy ekonomů. Do roku 2030 totiž to ekonomové předpovídají, že čínská ekonomika předeběhne tu americkou. Podle Stanfordské studie možná průměrné bohatství Číňanů předstihlo i přes velkou populaci Američany. Ed Lezaer, profesor ekonomie na Stanfordské univerzitě v Kalifornii, sestavil všechna data o ekonomickém růstu v USA a Číně. Dochází k závěru, že při současném tempu růstu a rozvoje bude průměrný Číňan za zhruba 15 let prosperovat více než průměrný Američan, a to při vysokém počtu obyvatel. Ve skutečnosti se stále více ekonomů obává, že navzdory všem současným politickým a ekonomickým krizím ve světě Čína stále roste a mnohem rychleji než ekonomika Spojených států amerických. Roli zde hraje několik vývojů. Mezinárodní korporace a především americké korporace přesouvají svou průmyslovou výrobu do Číny již zhruba 50 let, aby ušetřili náklady. Zároveň ceny spotřebního zboží po mnoho let klesly, protože Made in China je prostě levnější. To však ve Spojených státech odstranilo miliony pracovních míst ve výrobě. Já jen připomenu, že jedním z plánů bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa bylo opět přesunout výrobu na území Spojených států amerických. Střední třída se zmenšuje dechberoucí rychlostí. Stále více Američanů se zadlužuje. V USA průměrná domácnost dluží 136% svých příjmů. V Číně je to jen 17%. Čína navíc stále sedí na obrovské hoře amerických státních dluhopisů. Od vstupu Číny do Světové obchodní organizace bylo z USA do Asie převedeno přes 46 tisíc továren. Alarmující je zejména rostoucí podíl Číny na výrobě high-tech produktů, zatímco podíl USA neustále klesá. Čína nyní předstihla Spojené státy americké v mezinárodních patentových přihláškách. Pro USA jsou čísla alarmující. Proto se Amerika usilovně snaží věc zvrátit. Zdá se však již příliš pozdě, protože příliš mnoho výrobních řetězců je internacionalizovaných. To znamená, že i produkty vyrobené v USA obsahují jednotlivé díly, které jsou vyrobeny právě v Číně. Čína a USA, ale také Čína a Evropa jsou nyní ekonomicky příliš úzce propojeny na to, aby se mohly v krátké době vymanit ze své závislosti. No a já jen k tomu dodám,
poslední vývoj, že USA vydalo embargo na dovoz Čín, pardon, na vývoz čipů, technologií do Číny. Takže to jen pro upřesnění. A teď se podíváme na do Bruselu, protože samozřejmě to je téma, které nás ovlivňuje maximálně. Německý kancléř Scholz, německý spolkový prezident Steinmeier a předsedkyně Evropské komise von der Leyen chtějí, aby se Ukrajina stala součástí Evropské unie. Jak slyšíte, tak se jedná o Němce. Von der Leyenová požaduje pro Ukrajinu do roku 2023 1,5 miliardy eur měsíčně. Německo se propadá do energetické krize a inflace stále hlouběji. Stále více občanů si zoufá. Ale Scholz, Steinmeier a von der Leyenová mají Ukrajinu v centru pozornosti. Vždy dělejte to, co požaduje Washington a Kyjev. Takto v současnosti funguje aktivismus kancléře Olafa Scholze, spolkového prezidenta Waltra Steinmeiera a předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyenové. Požadují Marshallův plán pro Ukrajinu. Von der Leyenová vysvětlila, že Evropská unie chce v roce 2023 poskytovat Ukrajině zmíněných 1,5 miliardy eur měsíčně na hospodářskou pomoc. Olaf Scholz k tomu prohlásil: chceme, aby se Ukrajina stala součástí Evropské unie. Do Kyjeva mezitím dorazil spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier. Tam se setkal s ukrajinským prezidentem Zelenským. Obavy mnoha Němců, kteří trpí energetickou krizí kvůli přerušení dodávek zemního plynu, jsou touto politickou elitou zatlačovány do pozadí. Takže samozřejmě i česká mainstreamová média psala o návštěvě německého spolkového prezidenta Steinmeiera na Ukrajině. Já jenom mohu připomenout, že je to již takových dobrých 5-6 let, kdy Frank-Walter Steinmeier v Bundestagu prohlašoval, že by byl ochoten vést klidně i útočnou a podporoval by i útočnou válku na Rusko. Takže to jenom k doplnění to, na co si člověk tak spontánně vzpomene. Nicméně v Německu ještě zůstaneme, protože Německo samozřejmě trpí drastickými důsledky energetické krize. Stále více komunálních služeb v Německu nemůže přijímat nové zákazníky. Stále více komunálních služeb se kvůli energetické krizi dostává v Německu do problémů a tvrdí, že už nemohou přijímat nové zákazníky. Ohroženo je také mnoho následných smluv. Stále více soukromých domácností a firem si již nemůže dovolit účty za elektřinu a plyn a proto se snaží změnit poskytovatele. Obvykle tam chodí poskytovatelé primární péče. Jsou ale zavaleni přílivem nových zákazníků a nedokážou v první řadě dodávat dostatek nebo přebírat zákazníky. Viz zpráva na NTV německém mainstreamu. Mnoha zákazníkům, kteří nebydlí v zásobovací oblasti základního dodavatele, hrozí vypršení smlouvy. Městské a energetické svazy nedávno v dopise premiérům, tedy spolkových zemí, společně vyzvali,
aby upozornili na problémy, s nimiž se dodavatelé potýkají v důsledku energetické krize. Žádají o vládní podporu. Stabilizační opatření jsou nezbytná, zejména pro ty komunální služby, které jsou dostupné ve všech spolkových zemích a nabízejí pomoc v případě nouze. A samozřejmě zde opět se bortí jeden, řekněme, avizovaný hoax nebo konspirační teorie, či jak chcete, nebo lež dokonce, když se upozorňovalo, nebo odborníci upozorňovali již za dob pandemie k tomu, že hrozí a že je obrovským problémem přetržení dodavatelských řetězců, tak tomu nebyl kladen žádný důraz. Nyní vidíme, že právě Německo začíná velice drasticky z přetrhání dodavatelských řetězců pociťovat. A to jsme teprve na začátku zimy. Takže další konspirační teorie se stala skutečností. Tak a my půjdeme dál, protože v tom Německu se skutečně dějí obrovské věci, tak tam ještě zůstaneme. A máme zde překvapivou zprávu. Německo už není tahounem ekonomiky. Recese je nevyhnutelná. Takže možná, že si vzpomenete, vážení posluchači, než se pustím do této zprávy. Já si dneska dovolím ty zprávy trošku komentovat, vzhledem k tomu, že to vysílání je trošku netradiční. Tak doufám, že vám to nevadí. Nicméně já si zde neodpustím jeden komentář. Možná, že si pamatujete, jak nám ti přívrženci Evropské unie, zejména v době voleb do Evropského parlamentu, tvrdili, jak je to důležité být součástí Evropské unie, být v ní a podobně, protože Německo je tím ekonomickým tahounem a náš export je závislý na německém průmyslu. Dnes vidíme, že už to přestává být pravdou a realitou. Spolková vláda stahuje eurozónu do recese. Stále více odborníků a manažerů očekává pro eurozónu recesi. Hlavním důvodem je ekonomická slabost právě Německa. Německo a eurozónu podle vyjádření odborníků nečekají žádné růžové časy. Index nákupních manažerů pro průmysl a poskytovatele služeb klesl na nejnižší hodnotu v době omezení koronaviru v roce 2020, jak opět o tom informovala německá mainstreamová zpravodajská televize NTV. Velký podíl na tomto vývoji měla slabost německé ekonomiky závislé na exportu, a to právě za stávající spolkové vlády. Vzhledem k intenzivnějšímu poklesu produkce a dalšímu poklesu poptávky se ekonomická produkce v eurozóně ve čtvrtém čtvrtletí roku 2022 pravděpodobně sníží, jak například řekl hlavní ekonom SAP Global Chris Williamson. To podněcuje spekulace, že recese je stále více nevyhnutelná. A já jenom ještě k tomu Německu doplním, že všichni víte o tom, že protože o tom taktéž psali česká mainstreamová média, že Německo se rozhodlo tedy pro 200 miliard eur balíček pomoci v té energetické krizi. Samozřejmě, že
obyčejným lidem moc tento balíček asi nepomůže, je spíš orientován právě na firmy a zejména korporace. Každopádně tento balíček má, nebo obrovský, on to není balíček, on je to obrovský balík peněz, tak bude mít drastický dopad na ceny energií i pro nás, protože tímto krokem v podstatě Německo zajistilo to, že se budou opět ceny energií prudce zvedat. Takže to jen pro doplnění, protože všechny zprávy se nám do vysílání nevejdou. Tak, podíváme se teďkon do Indie, protože tam máme, odtamtud máme také zajímavou zprávu. V Indii totiž není zájem o koronavirové vakcíny. Lidé jí mají plné zuby. Výrobce vakcíny zničil 100 milionů dávek koronavirové vakcíny. Není po nich totiž poptávka. Generální ředitel největšího světového výrobce vakcín řekl, že přebytečné vakcíny musely být zničeny kvůli nízké poptávce, protože lidé už mají korony dost. Velký indický výrobce vakcín byl nucen znehodnotit nebo zlikvidovat 100 milionů prošlých posilovacích dávek své vakcíny proti koronaviru kvůli neočekávaně nízké poptávce po vakcíně, jak uvádí server LifeSite News. Serum Institute of India, největší světový výrobce vakcín, vyrobil indickou verzi vakcíny mRNA COVID společnosti AstraZeneca. Zatímco od prvního uvedení na trh bylo v Indii podáno přibližně 298 milionů dávek posilovací vakcíny, dalších 100 milionů dávek vypršelo v zásobách v září, nebo vypršela jim teda expirace, a musely být zničeny, jak uvedla televize BBC. Indická vláda se v červenci pokusila zbavit očkovacích vakcín tím, že zahájila marketingovou kampaň k 75. výročí nezávislosti Indie, kdy dospělým po dobu 75 dnů dala nebo poskytla přeočkování zdarma. Tato akce však nebyla veřejností dostatečně přijata. Konec konců my jsme takovýmito akcemi taktéž konfrontováni z médií. Jeden náš komik a herec předvedl skutečně umělecký výkon v rámci tedy reklamy na vakcíny a přeočkování. Všichni určitě jste to viděli a víte, o koho jde. Generální ředitel SEE Adar Poonvala ve čtvrtek novinářům dokonce řekl, že jeho společnost loni v prosinci zastavila výrobu vakcíny proti COVID-19 kvůli nízkému zájmu veřejnosti. Navzdory tomu, že v Indii byly podány celkem 2 miliardy dávek vakcíny, Poonvala říká, že není poptávka po posilovacích injekcích ze strany společnosti, protože se zdá, že lidé už mají covidu dost. Poonvala hovořil s novináři na okraji výročního valného shromáždění sítě výrobců vakcín z rozvojových zemí, ze zkratkou DCVMN v Pune, městě v západní Indii. Generální ředitel poukázal na to, že zatímco vakcína proti koronaviru by mohla být v budoucnu podávána spolu s vakcínou proti chřipce, v Indii neexistuje žádná kultura každoroční vakcíny proti chřipce jako na západě. Podle indického ministerstva zdravotnictví zatím co více než 70% indické populace dostalo alespoň dvě dávky prvního očkování proti covidu, zájem o přeočkování velmi prudce klesl.
Nezájem se netýká jen Indie, ale pramení z postupného ukončování přebytečných boostrů, a to od září. Zjevný nezájem světové populace o nepřetržité dávky injekcí mRNA COVID-19 přichází navzdory tomu, že očkování je propagováno jako vysoce účinné v prevenci infekce virem a blokování přenosu viru. Tato představa se postupně rozbila, protože účinnost léků klesala, přenos nebyl zastaven a byly hlášeny nežádoucí účinky. Po vypuknutí tzv. Průlomových případů po hromadném očkování v roce 2021 přejmenovali zdravotničtí pracovníci v lednu 2022 termín plně očkovaní na slabší kategorii aktuálně očkovaní. Takže vidíme, že skutečně covidu a té pandemie mají už všichni plné zuby, a to na globální úrovni. My se nyní vrátíme opět do Německa, protože Německý svaz zemědělců varuje, že zásobování potravinami je zajištěno pouze do jara 2023. Německým zemědělcům chybí dostupná energie a dostatek dusíkatých hnojiv. Pokud nebudou překážky a ceny energií překonány, zásoby potravin v Německu by mohly být brzy velice vypjaté. Rostoucí ceny energií a ruské sankce mají také masivní dopad na zemědělskou produkci v Německu. Německý svaz farmářů varuje, a to už dlouhodobě, že zemědělcům chybí dostupná energie a dostatek dusíkatých hnojiv. Pokud nebudou překážky a ceny těchto energií překonány, zásoby potravin v Německu by mohly být brzy velice napjaté, jak informuje například německý mainstreamový deník Focus. Zabezpečení dodávek potravin je prý zajištěno pouze do prvního čtvrtletí příštího roku. Prezident svazu Joachim Ruckwied pro noviny Neue Berliner Redaktionsgesellschaft řekl, cituji, pokud se zemědělec, který pěstuje kvalitní pšenici, musí obejít bez dusíku, má již v prvním roce výrazně nižší kvalitu a o 30 až 40% nižší výnos. Takže co se týče německému zemědělskému svazu, tak ti už se začátkem nebo s příchodem energetické krize právě varovali, a měli jsme to i ve zprávách, že hrozí i nedostatek potravin, samozřejmě hrozí i zejména jejich zásobování, a jak vidíme, tak ty prognózy se skutečně postupně pomalu naplňují. Já jen připomenu, že se nejednalo zde, nebo tehdy, že se nejednalo pouze o zemědělství, ale že se třeba jednalo o mražené potraviny, protože mražené potraviny samozřejmě jsou chlazeny v obrovských chladírnách a mraziárnách a ty potřebují dostatek energie pro svůj provoz, který taktéž nemají. A další věci. Jinak já nyní trošičku odbočím, protože bohužel my tu dneska tedy Jirku Havla nemáme. Já jsem s ním chtěl mluvit o jedné záležitosti mimo jiné, a to o novém společné zemědělské politice Evropské unie pro léta 2023 až 2027, kdy tato politika je naprosto likvidační. Samozřejmě, že nás žene do potravinové krize. Ty ceny potravin budou naprosto neuvěřitelné. Je to totiž
celá ta politika je postavená na té takzvané prolhané udržitelnosti, je postavená na ekologii a přechodu k ekologickému potravinářství, mimo jiné a zemědělství. Vy jste určitě zaznamenali, my jsme o tom zde také hovořili, o té hluboké orbě a jejím zákazu a podobně. Takže toto já jsem s ním chtěl probírat, bohužel tedy to probereme někdy jindy, snad se nám v budoucnu podaří se s ním spojit, uvidíme. Každopádně toto je velmi, velmi obrovský problém, protože v tomto zemědělství už se právě nepočítá s fosilními palivy, nebo s fosilními palivy. Já si moc nedokážu představit, jak by jim třeba mohli jezdit traktory, řekněme, na baterky, nebo jak by právě, ale to je spíš takový, jako řekněme, vtipnější příklad, ale spíše právě zmíněná dusíkatá hnojiva, která prostě nejsou a zřejmě nebudou. No, uvidíme, budeme to sledovat dále. Tak, protože se nám blíží konec první části vysílání, tak já se pokusím ještě jednou se s Jirkou Havlem spojit, že by alespoň do té druhé části jsme ho měli, když nevím, asi se mi to nepodaří, ale uvidíme. A ještě tady mám jednu takovou zajímavou, smutnou zprávu, ta je ze Švýcarska. Tam totiž to lékaři objevují více nádorových onemocnění než kdykoliv v minulosti. Kvůli koroně bylo odloženo mnoho preventivních lékařských prohlídek a kontrol. Již v minulosti v jedné své zprávě i sama Evropská komise přiznala, že milion postižených lidí rakovinou díky tomu, že se nedostane, že se jim nedostalo, řekněme, té preventivní péče, tak ta rakovina se u nich posunula do stádia neléčitelnosti nebo nevyléčitelnosti. Takže to jen jako doplnění. No ale protože politika boje proti koroně dala přednost mnoha screeningových vyšetření rakoviny, kontrol a léčebných postupů, bylo odsunuto tak říkajíc na vedlejší kolej. V důsledku toho je nyní více případů rakoviny než kdykoliv předtím. Stejně jako v mnoha evropských zemích bylo v Německu a Švýcarsku mnoho screeningových testů a kontrol rakoviny odloženo, protože boj proti koroně byl prezentován jako důležitější. Nyní lékaři ve Švýcarsku bijí na poplach. Registrují více nádorových onemocnění než kdykoliv předtím, jak uvádí švýcarský server Zwanzig Minuten. Náhlý nárůst způsobuje komplikace v nemocnicích a lékařských ordinacích, protože není dostatek personálu na rychlé vyřízení všech případů. Jinak stabilní švýcarský zdravotnický systém je přetížený a důvěra v něj u pacientů samozřejmě klesá. Tak, vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuji, že jste vydrželi a že posloucháte tedy alespoň zprávy studia Berlín Svobodného rádia v pořadu Geopolitan. A my si dáme teďkon 15-minutovou přestávku. Já se po ní vrátím, přihlásím se zpátky a samozřejmě se budu těšit na vaše SMSky, některé už mi přišly, a zejména na vaše telefonické, na vaše telefonáty. Jenom vás prosím, využijte těch telefonátů od začátku toho druhého bloku,
protože já musím předat přesně ve 20.00 vysílání dalšímu studiu. Takže teď jdeme na přestávku a já se za 15 minut s vámi budu těšit na slyšenou. Takže vážení a milí posluchači, já přerušu teď na chviličku přestávku. Já jsem se dovolal Jirkovi Havlovi, došlo tam z jeho strany k určitým záležitostem pochopitelným, takže ho budeme mít v druhé části našeho pořadu. To znamená od 7:45. Takže Jirka Havel se na vás těší, on si připraví, on se technicky na to vysílání připraví a za pár minut se budeme těšit s vámi naslyšenou. Tak, haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se, ano, tak, slyšíme. Výborně. Já tady jenom ukončím přestávku, protože jsem pustil našim posluchačům. Jo, dlouho, za 4 minuty zhruba, jo, teda. No, my už jsme v živém vysílání, já už to nemůžu přerušovat. Aha, jo, takže, výborně, tak pozdravím všechny posluchače. Tak, dobře, já to tady jenom přepnu a budeme tedy pokračovat, nebo já budu pokračovat ve vysílání a povíme si tedy něco o těch tématech, na které jsme si na dnešek připravili. Tak, dobrý, takže všecko je připravené, já tě slyším výborně, doufám, že ty mě taky, takže můžeme začít. Vážení a milí posluchači, jak jsem vám avizoval o přestávce, tak jsem se spojil s Jirkou Havlem, slyšeli jste ho, Jirka vás pozdravil. Jirka měl tedy nějaký velice neodkladný termín jednání. Jirko, ty jsi měl asi dneska těch jednání jedno za druhým, takže ti to vysílání pravděpodobně kvůli tomuhle z tomu uniklo, ale jsme rádi, že na tu druhou část toho vysílání si se připojil. Takže jenom ještě upozorňuji, že já jsem posluchačům slíbil, že můžou psát i volat do studia na telefonní číslo 608 065 958. Ty to, Jirko, samozřejmě všecko taktéž uslyšíš. Já jenom chci požádat naše posluchače, protože máme krátký čas, nebo kratší, máme jenom 3/4 hodiny, pokud budete volat, tak položte dotaz, krátký dotaz týkající se tématu, protože aby měl Jirka, tedy náš host ve studiu, adekvátní prostor k tomu na ty dotazy odpovědět. Takže Jirko, plán Česká republika na prvním místě a odborníci, to je tvoje doména. Řekni nám, prosím tebe, v jakém teďkon ne stavu, ale v jaký fázi se ti odborníci nacházejí, co se tedy týče toho postupu řešení těch krizí, které na nás zejména tedy Evropská unie valí. Tak já ti dám slovo. Tak jistě i posluchači, kteří se snaží probírat se nejenom světovým tiskem, ale i alternativními zdroji, vidí, že nám přituhuje, že spousta věcí se dokonce i oproti té minulé demonstraci, kde třeba vystoupili mnozí odborníci s aktuálními informacemi a jejich řešeními, tak se nám ta situace hlavně v energetice docela dost změnila a my jsme považovali za důležité, aby pánové jako Novický a Štěpán, pánové jako Zdeněk Jandejsek, který má velmi co říci k potravinové bezpečnosti a k dalším krokům, které je nutné udělat, abychom ve své podstatě zachránili, co se dá, protože již zanedlouho budeme zjišťovat, že některé potraviny budou chybět, některé budou velmi drahé, takže budou pro mnoho lidí nedostupné. A můžu jmenovat ještě další důležitá témata, jakými jsou například naše obrana, bezpečnost, kterou vlastně měl reprezentovat
Martin Koller. A ten tam taky nebude na té demonstraci, prostě bohužel tam neuslyšíte ty odborné a důležité názory. Slyšel jsem, že můj vlastně... Jirko, já se omlouvám, že ti do toho skáču, ale my ti teď strašně potichu slyšíme, jestli nemáš zakrytý mikrofon. Já se podívám, aha. To vidím, už tak, to vidím, někdo se snažil mě asi dovolat. Já se omlouvám posluchačům, ale jsem právě teď na cestě a vždycky, když mi někdo zavolá na ten mobilní telefon, tak z jiné, jako z klasického čísla, protože voláme přes Skype, tak se to možná trochu stlumí, tak když tak mě Zdeňku upozorněte, protože já jak mám telefon u ucha, tak nevím, jestli mi někdo volá, protože jsem se stlumil zvuk, aby nás nerušil. Nicméně, když se k tomu tedy vrátím, tak prostě je tu mnoho důležitých témat a také jedno ještě taky ze zásadních je téma dezinformačního zákona, kde nám natolik přituhuje, že je potřeba i toto téma začít jasně komunikovat veřejnosti, jak to Halo, halo. Tak, vypadá to, že nám Jirka vypadl, tak já mu zavolám hned znova. Tak Jirka nám bohužel vypadl z vysílání. No. Uvidíme, snad se k nám připojí zpátky. Tak, jinak já tedy zrekapituluji, co Jirka říkal. Jirka tedy říkal, že odborníci na té demonstraci tedy tentokrát nevystoupí, nebudou hovořit o těch problémech, které nás zužují a jejich řešeních. Zmínil tam problematiku potravinářství, o čem my jsme si tedy povídali v první části. Zmínil tam i ten takzvaný dezinformační zákon, což je další, řekněme, nástroj mocenský, který má utlumit tu opozici a uvidíme, jestli se nám podaří s Jirkou navázat znovu to spojení a jestli budeme moct pokračovat tedy v tom našem rozdělaném rozhovoru. Tak bohužel spojení se mi nedaří navázat, takže je mi to líto, vážení a milí posluchači, uvidíme, jestli se nám to podaří v průběhu tohoto druhého bloku. Jinak teď máte prostor zejména vy na telefonním čísle 608 065 958, takže můžete klidně i volat a psát do studia. Já už tady nějaké SMSky mám, takže já se dostanu k těm dotazům. Dobrý den, pane Chytra, chtěla bych se zeptat, to jsou Němci opravdu tak hloupí nebo slepí, že nevidí, k čemu je amíci chtějí dohnat? Pak teda nechápu, proč vyčlenili 200 miliard pro záchranu průmyslu navzdory ostatním státům Evropské unie. Děkuji za odpověď. Sylvie Ústí nad Labem. Tak, paní Sylvie, oni Němci jako takoví nejsou hloupí.
protože drtivá většina Němců, a je jedno, jestli jsou ze západu nebo z východu, tak podle posledních statistik, a přiznal to i německý kancléř Olaf Scholz, že přes 70% Němců si nepřeje další a i ty stávající sankce na Rusko a chtějí opět obnovit dodávky surovin z Ruska. Co se týče těch rozhodnutí, tak to dělá spolková, ta dělá spolková vláda. Spolková vláda v čele s tedy s Olafem Scholzem, s Annalenou Baerbockovou, s Robertem Habeckem a tak dále. Takže tato spolková vláda, oni to samozřejmě moc dobře vědí. Oni to moc dobře vědí a právě proto takovéto kroky podnikají. Protože oni jsou proto určeni. Mají to v podstatě, řekněme, nařízené. Konec konců Annalena Baerbock je, když to řeknu zjednodušeně, vychována Světovým ekonomickým fórem. Ona patří do té skupiny Young Global Leaders. Ona věří těm ekologickým nesmyslům, na kterém je postavená ta nynější transformační zelená politika. Takže samozřejmě toto je opravdu skutečně velký problém Německa. Tato stávající vláda. Těch 200 miliard eur pro záchranu průmyslu, tak to už jsme tady rozebírali. Němci samozřejmě ty miliardy vyčlenili proto, aby se ty peníze přesunuly asi víme kam, zejména do těch zelených energií a podobně. Takže tady je prostě jasné, že Německo již nyní páchá hospodářskou a ekonomickou sebevraždu. Bohužel, jak jsem zmiňoval již v minulých zprávách Geopolitan, tak zahraniční deník The Economist zveřejnil právě země, které Německo sebou stáhne ekonomicky i hospodářsky. Česká republika, Slovensko patří mezi ně. Takže já tady nevidím vůbec žádný krok vlády, a to ani této, ani té předchozí, ani žádné jiné, který by byl kritický vůči Němcům a hájil zájmy České republiky. Naopak, každá vláda, která tady byla, tak se německé vládě podřizovala, podvolovala a v podstatě ta diplomacie byla založená na německé jednostrannosti. A toto se musí samozřejmě do budoucna změnit. Takže to je k vašemu dotazu. Zdravím, pánové, pokud nebude sestavena stínová vláda, která by vyzvala ke generální stávce, tak se může demonstrovat každý týden. Demise podaná vládou Péti svini jen z dobré vůle je utopie. Petr. Tak já, protože tady Jirku Havla opět nemám, já mu zkusím ještě jednou zavolat, třeba se mi to podaří. A nebo víte co? Já to zkusím jinak. Chviličku vydržte, já mu zkusím zavolat přes obyčejný telefon. A
třeba mi to zvedne. Tak, Jirka Havel mi to nebere. Jak říkal, byl v autě. Já doufám, že se mu nic nestalo, že je v pořádku. Každopádně, pokud se mi nepodaří ho do dneska sehnat nebo během dneška sehnat, protože ten čas nám opravdu utíká, tak se nic neděje. Já se s ním domluvím na dalším termínu. Ta doba je bohužel prostě hektická a všichni, kdo se aktivně podílejí na nějakém prostě řešení nebo proti opatření, proti řešení, proti krokům Fialovy vlády, tak jsou, tak mají plné ruce práce, jsou v jednom kole, takže já to samozřejmě chápu, ale byl bych velice nerad, kdybyste přišli o vysílání, takže s ním určitě udělám další rozhovor v náhradním termínu. Nicméně já tedy odpovím sám, pokud nebude sestavena stínová vláda, která by vyzvala ke generální stávce, tak se může demonstrovat každý týden. Demise podaná vládou Péti Svini jen z dobré vůle je utopie Petr. Tak, pane Petře, díky za tuhle tu zprávu. Já to totiž vnímám tak, že stejně jako vy, že tato vláda jen tak sama od sebe neodstoupí. Oni se tam budou samozřejmě držet zuby nehty. My tady máme situaci, kdy ještě spousta lidí si myslí, že nějak bylo, nějak bude a že je to všecko v pohodě. Sice tady máme krizi, máme tady inflaci, máme tady energetickou krizi, ale vždyť ona to, ta Fialova vláda, nějak zvládá, stejně tak, jako nějak zvládla i Babišova vláda přece tu pandemii, tak proč bychom proti tomu měli nějakým způsobem protestovat. Tady je rozhodující fakt, co přijde po novém roce, protože samozřejmě na konci roku končí například fixace, na konci roku nebo v lednu předpokládá, už jsem to tu říkal, a připravuje se Spolková německá agentura na zemětřesení na burzách s energiemi a podobně. A v případě, že bude, a já tedy předpokládám, že stále bude Fialova vláda u moci, tak teprve potom, až přijde ten drtivý dopad, který je nevyhnutelný díky Německu, až přijde ten drtivý dopad, tak potom lidé se ve většině už opravdu naštvou natolik, že v podstatě ten tlak na tu vládu bude naprosto enormní a ta vláda prostě bude muset odstoupit, ať bude chtít nebo ne. Každopádně v tom momentě ale, a to je účelem zřejmě, nebo ne zřejmě, ale je to účelem i těchto demonstrací a proto jsou tam i ti odborníci velice důležití vědět, na koho se potom ta veřejnost při řešení té katastrofy, do které se řídíme, má obrátit. A já jednoznačně podporuji tu skupinu těch odborníků, samozřejmě po jejich odborné stránce, protože já tady nevidím žádné jiné lidi, kteří by byli schopni svými znalostmi a svým působením ve svých oborech tuto situaci napravit. Já chci jenom upozornit, že dobře, jak se říká, dobře už bylo a líp rozhodně nebude. My stejně se do toho maléru zaboříme ještě mnohem hlouběji. Ani ti odborníci, ani nikdo jiný už nemůže stoprocentně narovnat tu zkázu, do které nás tady ti politici
jako je Fialova vláda, dostali, ale mohou zabránit alespoň tomu, řekněme, tomu totálnímu zničení, když to přeženu. Jo? A o to tady samozřejmě jde. Takže to je tady k této otázce. My si to určitě rozebereme potom v dalších v dalším vysílání s Jirkou Havlem, až se mi s ním podaří se opět spojit. Tak 608 065 958, vážení přátelé, protože jsem ve vysílání dneska sám, tak máte možnost, máte šanci volat, takže klidně zavolejte, řekněte svůj názor, řekněte, ptejte se na dotazy, já vám samozřejmě rád odpovím a jak jsem říkal, tak našeho hosta si vyposlechneme nebo vyspovídáme v některém z dalších jiných vysílání. Jinak já teďkon trošičku odbočím. Možná jste zaregistrovali, i když ono to není teďkon zrovna téma, které by většinu lidí nebo republiky trápilo, ale možná jste zaregistrovali tu vraždu na Slovensku těch dvou LGBT lidí a zaregistrovali jste možná i to, že se ve středu ono to tuším mělo být už dneska, ano, dneska je středa, takže dneska měl být nějaká demonstrace nebo nějaký pochod LGBT aktivistů Prahou a já toto považuji za naprostý svinstvo a já vám řeknu proč. Protože aniž by byly stoprocentně známy ty okolnosti a byl dořešen ten případ té vraždy na Slovensku, tak lobbysti, LGBT lobbysti tohoto zneužili, vysloveně zneužili. Tak, Jirka se nám hlásí zpátky. Jirko, ještě jednou dobrý večer, slyšíme halo, se. Halo. Ano, halo, tak halo. Já nevím, kam až jste mě slyšeli, ale koukám, že mluvím do ticha. Ne, dobře. Halo, halo. Já slyším. Slyšíte, jo? A ano. Slyšeli jste všechno, co jsem řekl? Nebo ne, jenom... my jsme to slyšeli jenom potud, jak jsi říkal, že ti odborníci nevystoupí na té demonstraci, kde by teda měli přednést ty další, řekněme, odborné poznatky. Ano. Pak se nám to už vyplo. Pak už se nám vyplo. To... Hmm. Dobře, tak já radši zastavím někde, aby se to náhodou nevyplo. Jenom jsem chtěl říct právě, že je důležité, aby ty odborné názory, nebo respektive ty názory, které jsou opravdu faktickými, kde jsou fakta, protože vládní média, nebo respektive mainstreamová média, to jsou i ta soukromá, jak víme, mm-hmm. tak pořád dokola opakují propagandu. A my potřebujeme dostat informace, důležité informace k lidem. A samozřejmě ta demonstrace je příležitostí, protože je velmi sdílená i v online, při online médiích. Ale my to vyřešíme tak, že ty informace dáme těm lidem jinou formou mediální, že budeme točit velmi dobře připravené kulaté stoly, které půjdou jasně k věci, tak aby lidé, zvláště v této době, kdy opravdu spousta lidí nemá čas na dlouhá vysílání, aby dostali lidé informace naprosto jasně podané. A to je podle nás velmi zásadní, protože ta válka, která je tady vedena, tak je v informačním poli. Je to válka o mozky lidí, o to, na kterou stranu se připojíte. Jestli na tu či onu, jestli na stranu, když to řeknu, na stranu zlá technokracie a totality, anebo na stranu svobodnou myslných lidí, kteří chtějí žít prostě život, který
který jim bude dávat smysl a který bude svobodný. Mm-hmm. A to je podstatou jsou informace v tuhle chvíli. Ale zároveň také připravujeme manifestaci, protože přeci jenom manifestace nebo demonstrace, říkejme tomu, jak chceme, má svůj docela důležitý důvod, má symboliku. Ukazuje, že ve společnosti se něco děje, že společnost nespí. Mm-hmm. Ale zároveň jenom samotnou manifestací se ta změna neuděje. Mm-hmm. Bohužel. A my jsme teďko v situaci, kdy když bychom měli přemýšlet nad tím, jestli je dobře, aby v tuto chvíli padla vláda, tak si zároveň uvědomme, že tady nejde jenom o to, aby vláda padla, ale tady jde také hlavně o to, abychom byli schopni vůbec ty experty, které máme, nanominovat do toho přechodného období, kdy by mohli pomoci svými odbornými názory, zkušenostmi a tím, že to řešení mají a mnozí z nich ho mají připravené tak, aby šlo okamžitě použít, tak aby mohli tady zastavit tu destrukci, které jsme svědky. A řekněme si na rovinu, budeme toho vůbec schopni, nebo se stane to, že pan Blažek nanominuje další figurky na stejném hřišti ze stejného týmu a najednou se všechno bude tvářit, jakože se udála změna. Jo? Mm-hmm. To si řekněme na rovinu. A právě proto je potřeba k těmto věcem přistupovat strategicky a moudře, protože jinak bychom najednou mohli zjistit, že jsme ve slepé uličce. Mm-hmm. A to nikdo z nás nechce a na to ani nemáme čas. Takže, jak říkám, demonstrace mají určitě smysl. Já osobně přijdu na tu demonstraci určitě se podívat aspoň jako do publika, protože bohužel Láďa mě zakázal to tam vystoupit, takže to se nedá nic dělat. On je svolávatel, on se o tom rozhoduje. Mě to samozřejmě mrzí, protože by jsem rád lidi aspoň pozdravil, ale zase na druhou stranu, víte, Zdeňku, ono to není ani o mně, ani o panu Vrábelovi. Mm-hmm. Ti lidé tam jdou protože to dělají pro svoji rodinu, pro svoje přátele, jo, pro budoucnost, protože vidí, kam spějeme, vidí, že už teď začínáme mít takové dluhy, že je budou splácet možná i naši vnuci. Mm-hmm. A oni nechtějí, aby tady došlo k destrukci našeho státu a abychom ztratili vlastně vůbec kořeny, které máme po staletí, protože, jak jistě víte, tak ty plány toho globálního resetu jsou opravdu drakonické. Ty smažou veškerou národní identitu. Tady vlastně bude zrušena veškerá multipolarita, co se týče suverénních států. Mm-hmm. Takže, jak říkám, ti lidé tam nejdou kvůli nám, ti lidé tam jdou kvůli myšlence. Mrzí mě, že tam nebudou odborníci. A mrzí mě to, že se tohle stalo, ale bohužel ani já, ani oni s tím nemohou nic udělat, protože došlo prostě k situaci, kde se takto rozhodl Láďa Vrábel a já zároveň jsem nejen já, ale i s nimi jsme se vlastně společně rozhodli, že utvoříme tým a že půjdeme vlastní cestou, protože nyní je opravdu čas se spojit a spojit ty nejmoudřejší hlavy a řešit tu věc opravdu co nejlépe. Mm-hmm. Protože Láďa bohužel nepochopil, že to není o nějakém v uvozovkách Che Guevarovi, který prostě si všechno bude řešit sám a který bude chtít, aby všichni ostatní skákali, jak on píská. Jo? Tak to bohužel prostě není a já sám jsem překvapený z toho, co se děje a
jak on k tomu přistupuje, protože já jsem od začátku byl pro to, aby se celý ten tým rozšířil, aby se vytvořily odborné týmy pro řešení všech oblastí, které nás trápí, aby byli odborníci slyšet, protože oni mají ta řešení a protože nám opravdu přituhuje a situace se změnila, tak oni mají nové důležité informace, které je právě potřeba dát do toho veřejného prostoru, aby se šířily. A ta demonstrace je k tomu úžasným nástrojem. To, že to Láďa nevidí a nechápe a že si myslí, že už tam byli dvakrát, tak tam nemusí být po třetí, no tak to je samozřejmě asi jeho názor, ale mě to mrzí, protože jako spoluorganizátor jsem předpokládal, že tam dojde k dohodě, ale vzhledem k tomu, že on je svolávatel, tak bohužel k té dohodě nedošlo. A on si to chce řešit sám po svém, tak já to bohužel nemohu ovlivnit. Ale teď se vraťme nazpátek spíš k tomu, co... Já mám, vlastně... Jirko, promiň, já mám, Jirko, na tebe jeden dotaz, jo? Nebudeme už tedy mluvit o těch rozporech těch organizačních, protože radši ten čas tedy využijeme k těm důležitým věcem. Já se chci zeptat, ten plán Česká republika na prvním místě je plánem, který má vyvést Českou republiku tedy z těch největších problémů a krizí. A já se chci, mě zajímá, jaké osoby jsou schopní tento plán naplnit. Protože podle mýho názoru tento plán nebo ten cíl toho plánu jsou schopni naplnit právě ta skupina odborníků, kterou tedy všichni z těch demonstrací znají. Jiný v podstatě řešení mě nenapadá. A moje otázka je, jestli je to skutečně tak, jestli se nemýlím. Na to mohu určitě říci, že ten plán, o kterém Láďa mluví, zatím je to opravdu jenom několik vět na těch jeho stránkách a já pořád slyším dokola, že se musíme vymanit z těch globálních struktur a že musíme získat opět nezávislost. No, je potřeba, přesně jak říkáte, si říct, jak toho schopni jsme dosáhnout, co vůbec jsme schopni dosáhnout a v jakém horizontu jsme schopni dosáhnout těch určitých změn, na kterých se shodneme, že jich jsme schopni, protože zároveň my jsme země, která je uprostřed geopolitického víru a my nevíme, co se bude geopoliticky dít za měsíc, za dva, za tři, za čtyři a tak dále. Takže jestli se mě chcete ptát na to, jestli odborníci budou schopni realizovat ten plán, tak já vám můžu odpovědět tak, že odborníci jsou schopni udělat všechno pro to, abychom k tomuto plánu směřovali. Jo, to znamená, že už teď vznikají jasné koncepční kroky a proto na té stránce na prvním místě CZ, která je vlastně tou původní stránkou, tak místo plánu Česká republika na prvním místě je tam řešení pro Českou republiku. Jo, řešení Česká republika na prvním místě. Proč? Protože my potřebujeme mít jasně pojmenovaný problém a k tomu problému mít jasně popsané řešení. A to řešení tam teď bude rozpracováno těmi odbornými týmy tak, aby lidé pochopili, jaké kroky chtějí odborníci udělat. Jo, aby to nebylo jenom pořád takové to jaksi ideologické mluvení o tom, že bychom se měli vymanit z toho a onoho, ale abychom si řekli, ano, pojďme udělat tyto a tyto kroky a zároveň, protože oni znají tu situaci i z pohledu, co vůbec jsme nebo nejsme schopni teď udělat,
tak jsou schopní aspoň začít těmi reálnými kroky, které jsou možné, tak, abychom tuto cestu započali. Mm-hmm. Protože to, jestli toho budou tito nebo jiní odborníci schopni, ten odborný tým se neustále rozšiřuje. A výborné je to, že se k němu přidává spousta ještě dalších lidí, kteří svými nápady mohou pomoci ten plán, nebo respektive to řešení, vybrousit jako diamant. Mm-hmm. Jo? Dobře. Jinak jako a oni právě proto, jak říkám, ještě jenom dokončím poslední větou. To znamená, že berme to tak, že se společně s občany vydejme na cestu. Ta cesta bude směřovat k tomu, co chceme, to znamená k tomu, abychom získali určitou, řekl bych, nezávislost. To, co chceme udělat, je ano, vymanit se z těchto struktur, ale je potřeba si říct konkrétní kroky, konkrétní řešení, kterého jsme za dané situace schopni. A potom samozřejmě po vyřešení těch prvních kroků můžeme pokračovat dál druhými, třetími, čtvrtými. A to, jestli se bude ten odborný tým dále rozšiřovat, jakože já předpokládám, že ano, to bude jedině dobře, protože čím více moudrých lidí a chytrých hlav se bude toho chtít účastnit, tak tím jedině lépe, jo? Tak já tady mám dotaz. Pane Havle, chcete snad tvrdit, že je nepozval? Já ty videa obou stran pozorně sleduji a slyšel jsem opak, že na krátké vystoupení ano. Není to spíše dětská nafoukanost Štěpána a Novotného? Co kdo asi nakukal Kollerovi? Nebudu komentovat, tak zdravím a přestaňte blbnout. Dvojka jste byli dobrá. Petr D. Také. Na to mohu odpovědět jenom v krátkosti. Bohužel Láďa svým chováním i tak, jak jste si možná někteří asi všimli, jak je hloupě dehonestoval v éteru a dělá to i nadále, což mě přijde opravdu velmi hloupé a dětské, protože spíše to mluví o jeho uražené ješitnosti, o jeho egu, protože on je ten, který začal s jejich dehonestací a oni na základě toho řekli, ale tak máme tam teda vůbec jako jít, nebo tam nemáme jít, když nám řekne, že tam bude čas jenom na zdravit si a zaspívání si hymny? Teď to přece nedává smysl. Vy, když chcete něco sdělit, tak tomu potřebujete určitý čas. A jestliže Láďa nakonec zvolil, že tam budou mít jenom prostě nějakou, jako nějaký krátký vstup, tak tady je potřeba, abyste odprezentoval sdělení, tak potřebujete aspoň 5 nebo 6 minut na to, abyste vůbec něco sdělil. Jo, a chodit tam jako zamávat a zaspívat si hymnu, ano, to není o tom, že by tam nechtěli přijít, aby byli s těma lidma, ale když mají co sdělit a je to důležité, vydržte, prosím. Tak je to hloupé. Ano, jo. Tak, Jirko, máme tady první telefon od paní posluchačky, takže já dávám slovo paní posluchačce. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, vám taky přeju, tady Lenka. Já jsem jenom chtěla říct, že se myslím, teda jsem jenom ženská od Plocny, ale já si myslím, že než by se měla jako svrhnout vláda a změnit tady ten systém, aspoň započít tu změnu a teprve potom by mohli přijít ke slovu ty odborníci, protože k čemu jsou ty odborníci, když stejně je nikdo nepustí ke konkrétním činům. To je jedna věc. A druhá věc, tady někdo, nechci říct lže, ale nemluví pravdu, protože včera pan Vrábel říkal, že dá prostor odborníkům každému 5 minut. A vy, že jste mu panu Vrábelovi volal, že na to nepřistupujete, tak ono, jako, nezlobte se na mě, říkáte si odborníci, ale jste starý chlapi, ale chováte se jako malí kluci. Jako tenhle ten projekt se mi zdá, že skončí ještě dřív, než začne. Vy se normálně neumíte dohodnout a chcete, aby za váma šel národ v jednom šiku, aby se všichni sjednotili. Já vás jenom zastavím, protože... Aby jsme takhle burcovali emoce. Já vám k tomu řeknu jenom jednu věc. Samozřejmě je těžké reagovat na to, co Láďa Vrábel vypráví v éteru, protože on si kolikrát žije vlastní příběh. On o tom všem mluví pouze z jeho pohledu a samozřejmě bohužel
Tady doteďka, a to jste si možná mohli všimnout, nebyl slyšet ten náš pohled a nebyl slyšet z jednoho prostého důvodu, že my nechceme vířit tyhle emoce, že my i přesto, že tam nebudeme, tak nechceme, aby ta akce skončila fiaskem. Já si sám přeju, aby tam dorazili lidi, dokonce i z těch peněz, které lidi poslali na ten můj účet i po té době, kdy jsme se rozdělili, tak jsem zaplatil inzerci pro tu akci Láďovu. Já si moc přeju, aby tam lidé dorazili, protože tam, jak říkám, nejdou kvůli Láďovi ani kvůli mně. A bohužel jsou určité věci, které lze těžko vysvětlit v momentě, kdy nedojde ke konfrontaci. Protože když někdo prostě řekne lež a řekne k tomu, dodá, ale věřte mi, já mluvím pravdu, tak samozřejmě, že spousta lidí neví, na kterou stranu se přidat. A proto já říkám, nepřidávejte se na žádnou stranu. Přidávejte se hlavně k myšlence, k tomu řešení. A to je to, co vlastně by každý z nás měl udělat. Neřešit nějaký kult osobnosti, jestli je to Havel, jestli je to Vrábel. Ne, jak říkám, o nás to není. Je to o tom, abychom měli řešení, abychom věděli, jaké kroky máme udělat a za těmi šli. A každý z nás osobně může tlačit na tu vládu. I vy můžete sama přispět tím, že zajdete v pondělí za těmi poslanci v místě, který je vám nejbližší, jo, ve vašem obvodě, a zeptáte se toho poslance. Vy sama můžete udělat to, že napíšete e-mail vašemu poslanci nebo jakémukoliv poslanci a řeknete mu, že vás to trápí. To je energie, kterou proto můžete udělat, a to můžete udělat nezávisle na tom, jestli tady řečí něco nějací Vrábelové a Havlové. A samozřejmě mě to mrzí proto, protože spousta lidí si pokládá spoustu otázek. Pro mě je těžké na ně reagovat proto, protože víte, tady vždycky funguje ten moment prvního výstřelu. Vzhledem k tomu, že Láďa byl ten první, který mě začal špinit v tom mediálním prostoru, tak samozřejmě mu lidé věří proto, protože byl první, protože tak to vždycky mediálně funguje. Jo? Ale já bych byl samozřejmě rád, aby byl slyšet i ten druhý názor. Nicméně už jsem se k tomu vyjádřil několikrát a já nehodlám pořád to opakovat z jednoho prostého důvodu, že tady jsou úplně jiné věci, na které se máme soustředit, které nás trápí. My tady nemáme řešit takovýhle bulvární věci, my máme řešit ty ceny těch energií, ceny plynu, to jestli vůbec budeme mít plyn, to je teď, co nás v tuhle chvíli trápí. To, že nám chtějí zvednout za chvíli daně, protože náš rozpočet bude tak deficitní, že oni přijdou s tím, že musíme někde do státního rozpočtu nebo respektive do státní kasy ty finance sehnat. To jsou důležitá témata. A my vlastně díky tomu, co se děje, utrácíme naší energii všichni. Jo? Jak vy lidé doma u rozhlasových přijímačů, tak stejně tak i ti, co jsou na demonstracích, stejně tak i my. Víte co, já už jsem se rozhodl, že už tohle to pro mě nebude téma. Já už jsem udělal velkou čáru a teďko je důležité, abychom se věnovali tomu, co nás opravdu trápí a co potřebujeme řešit, a nestráceli ani chvilku těmi věcmi Havel, Vrábel a jestli někdo to nebo ono. Přesně tak. A já věřím, že pravda je jako voda. Já to už několikrát říkal, pravda je jako voda. Ona vždycky proteče, ona vždycky jednou prosákne. A já v tuto chvíli nechci, abyste řešili, kdo je pro vás lepší, jestli Havel nebo Vrábel. Jo? Řešte to, co je potřeba udělat tak, abychom ochránili naše zájmy a abychom opravdu, jak jste říkala, deinstalovali tuto vládu. A k tomu já už jsem ještě ve vysílání předtím jasně říkal, že je potřeba to udělat, ale v momentě, kdy opravdu budeme schopni tam ty odborníky dát. A také je nutno si uvědomit, že ti odborníci tam musí mít tak, Jirka Havel nám asi opět vypadnul. Stát nemůže.
Jirko, promiň, teď si nám na pár vteřin bohužel vypadnul. Ano, už se slyšíme? Už se slyšíme, protože dobře. Máme posledních 5 minut a mně se to automaticky vypne to studio za 5 minut, jo? Mně mrzí, ano. Že jsme tady v podstatě ten čas věnovali tomu konfliktu. Ano, a teď, Zdeňku, promiňte, že vás přerušuju, a proto říkám od teď, a říkám to už všem, od teď se pojďte zaustředit na to, co nás trápí, a ne prostě na nějaký bulvární věci. Jo? Mm. To je bohužel, je to naprosto hloupý a vlastně to je něco, co na nás všech parazituje. My se máme teď soustředit na to, jaké kroky udělat tak, abychom docílili těch potřebných změn, o kterých už všichni víme. Přesně a tak. To je to, na co se máme teď soustředit. Protože já podporuju samozřejmě, jak demonstrace, ty jsou strašně důležitý tím, že se tam sejde strašná spousta lidí, je to obrovský tlak i na tu politiku, i na veřejné mínění, i pro média a podobně. Stejně tak já podporuju, ale i ty odborníky, protože je považuji za za nosný pilíř právě toho plánu Česká republika na prvním místě. Vlastně mě osobně oslovil vůbec celkově ty demonstrace a to všechno právě to, že do toho byli zainteresovaní tito odborníci. Takže to je jenom prostě můj pohled a výklad na tuhle tu záležitost. Nicméně my máme 3,5 minuty do konce, bohužel teda dneska to bylo takový divoký, já doufám, že příští vysílání už bude takový klasický, ale je tu jedna velice zajímavá otázka a já tě, Jirko, jenom poprosím opravdu o rychlou odpověď. Dobrý večer, pánové, jak tyto změny s pomocí odborníků zapadá do našeho systému parlamentní demokracie? Díky za odpověď, paní Marie. Jak tyto změny, ještě jednou, jak tyto změny zapadají do našeho systému parlamentní demokracie. Paní má asi na mysli tu instalaci těch odborníků do té vlády. No to je, jak už jsem to jednou říkal, když padne vláda, tak samozřejmě s největší pravděpodobností by se v tuto chvíli stalo to, že by pan Blažek vzal prostě jiné figurky a dal je na stejné hřiště, aby byl národ spokojen. A to samozřejmě není naším cílem. My potřebujeme, aby ta situace byla taková, že budeme schopni nominovat naše experty, aby to řešili ty věci, protože jinak se žádná změna nestane. Žádné změně nedojde, když se pouze vymění hráči na hřišti. Takže tam je potřeba dát jiný tým. A jak to udělat, je dobrá otázka, protože máme parlamentní systém, víme, že to nebude jednoduché a proto by bylo nejlepší, kdyby 26.11. se podařilo to, že by na Letenskou pláň dorazilo aspoň 500 tisíc lidí a tím se vytvořil tlak na tu vládu tak, abychom byli schopni říct, tady máme odborníky, které je potřeba nechat mluvit tak, aby jejich odborné názory byly vyslyšeny a mohly se řešit změny. Mm-hmm. To je jediná v tuhle chvíli. A pak samozřejmě, když ani tak tomu nedojde, no tak pak samozřejmě to už nevím, pak už děj se vůle boží, protože se obávám, že s postupující zimou bude situace velmi eskalovat. Jo. A pak už samozřejmě se sebere lid a půjde si to vyřešit sám. Dobře. A to je to, co jsme nechtěli, že? No, tak samozřejmě. My jsme chtěli, aby to všechno šlo naprosto nenásilnou cestou, aby to šlo komunikací. My chceme pořád s tou vládou mluvit. Ale samozřejmě je to jednostranné. My voláme, ale na druhé straně se nikdo neozývá. Dobře, já tady, protože už budeme muset, bohužel, pro dnešek končit, tak... Já doufám, že samozřejmě pojede ten projekt jako takovej dál a že se dobereme toho konce. Konec konců ono, já už jsem to říkal v té první části, ono ty lidi se stejně, většina lidí se stejně probere, nebo více lidí se stejně probere po novém roce, protože samozřejmě to, co pro nás má připravená Unie, ať už v oblasti zemědělství,
a vůbec všeho, tak je prostě je katastrofa ten zemědělský plán na rok 2023. O tom chtěl mluvit právě pan Jandejsek. No, to je důležitý téma. To je velice důležitý, protože aby jsme tady jedli nějaký potraviny, kterýmu se říká maso, je to natisknutý z 3D tiskáren. Teď jsou dvě fabriky už připravené v Holandsku, kde vymlátili zvířata, dobytek, a místo toho nám budou tisknout nějaký rostlino, chemický prostě humusy, tak to rozhodně teda ne. Jo, a je to prostě téma zase odborný, je potřeba o tom mluvit, je potřeba to dávat těm lidem vědět. Dobře, Jirko, já ti pro dnešek poděkuju. Já budu moc rád, když si domluvíme nějaký další termín, asi až po té demonstraci už, protože do ní bychom to stejně nestihli. A až budeš mít trošku zase klidnějc, doufám, že budeš mít klidnějc, a já ti moc krát děkuju, aspoň takhle, že se to nějakým způsobem dalo dohromady. No a přeju teda hodně sil do dalšího boje a děkuju ti za to, že jsi přijal pozvání do studia. Já taky zdravím ještě posluchače a zároveň, jak říkám, příště se pojďme věnovat opravdu tomu, co nás trápí, a neutrácet čas věcmi, které nejsou podstatné. Mm-hmm. Jo, to je to, co mějme na paměti, a tam věnujeme naší veškerou energii. Ano. Dobře, na mě už tlačí z dalšího studia, musím končit, takže Jirko, děkuju ti moc. Prosím tě, zůstaňme ještě připojený na Skypeu, s vámi, vážení posluchači, se loučím, děkuji za pozornost a příště zase naslyšenou.